Kubína na Adama Hemerku a mladoboleslavský útok ordinuje za bránou Karla Hodíka. A první střela a dokonce i gól. V první formaci můžeme v tomhle střídání vidět i Marka Vávru, který je u druhého i pátky, která později trefila do obliče. A první gól Chodová, který bez účinku. Naopak do rychlého breaku může jít Chodovská mladá trojice. Martin Řezáč a vyrovnáno 2-2. Se dostat do útoku, ale teď Jiří Koutný. Na dvakrát přišel o balónek, rozhodčí ale rozpažuje. A teď Jiří Kárny. Jo! Do čepelí chodovských hráčů. Teď má Patrik Suchánek šanci ke střele. A teď koní Petr Majer, ale má k balónku dál. Ale ten nakonec skončí v síti. Teď bude Chodov potřebovat i velkou dávku štěstí, aby právě tyto střely mířily mimo tyče. Teď ale to... Naopak šance pro Jana Natová. A Marek Vávra na druhé straně, Petr Majer, backhand. Vyrovnáno, 4-4. Teď už jsou i za ní. Tomáš Tíkora ale napálil pouze Daniela Šepka. Teď rychlé přečíslení, Martin Tokoš. Je konec.